nejlepší. Pozor, budeme startovat další kvalifikaci dodávek. Teď! Pokusne Aničku ve druhé dráze. Ať to ten zmrzlík zvládne, já bych dokonce velmi rád viděl mezi finalisty tuto ženu, která je jedna z mála žen, kterou tady vůbec můžete v tom startovním poli vidět. Tak pojď, holka, pojď! Aničko! To má těžký, no, dej. Pojď! Pojď zmrzlíku, pojď do miráže, nezmož to! Op, výborně! Krásná práce, ani se zatleskejme! Málo která ženská si vůbec se nezavolá natož, aby šla. Tak, teď už tady máme souboj. No, čau. Dodávka versus nákladňák. A proč? Proč nám nejedou dodávky spolu? Ten duel dopadne, protože na rovinu máme pouze 4 postupující a pokud chceme postoupit, musíme mít čas lepší než 33,94. Jestli se nám to povede, uvidíme. Pan Dexman s číslem 130 možná aspiruje na to, že by to mohlo tak být. Podíváme se. To doufám, že to bude jako No, ten bude jezdit do konce, já to tak vidím. Kde máme jeden? Jeden máme u nadměrné přepravy, aha, asistenční vozidlo. No víš, jo, ještě nám ho přejet jednou, správně. Tak, to já. Tak, bohužel v dráze číslo 1 asi nemůžeme pomýšlet na finále, ale pozor. Máme taky nový rekord trati a to je 31,34 v dráze číslo 2 a tady zatím první místo. Já si myslím, že tady je to jasný finále. Gratulace do červeného Fordu. Tady platí, když je to kratší, je to lepší. 31 a něco málo k tomu, dobrá práce. Finále, už se teď těšíme. No a jdeme na nákladňáky. Zmrzlíku, ahoj Broňku. Broněk s číslem 75 už nám stojí v dráze číslo 1. No a vedle toho Milda s 214. Zdravíme do dráhy číslo 2, čekáme na červenou a půjdeme na další kategorie nákladních vozů. Jízdě zručnosti. Czech Track 2009 v plném proudu, už máme za sebou kvalifikace sprintu na 220 metrů. Nyní se kvalifikujeme na jízdy zručnosti. Zítra už budeme mít pouze finále. 4 nejlepší dodávky, 4 nejlepší nákladní vozy a 50 očů. Pozor, červená. Budeme startovat. Jedem! Podívej se. Opět na jízdu zručnosti, sakra velká. to se vrátí. Nebudu měli přelet prostě. Tohle už jste velké umění, podívejte se na to, co se všechno musí za Honda udělat. Jízda zručnosti projela tak, jak se má projet. A garáž! Poslední chvíli! Broňku, ty jsi se zachránil doslova o chlup, o jeden jediný malý chlup, jinak si byl skrz a měl si problém s diskvalifikací. V tuto chvíli ale můžeme říct, že právě tvoje vozidlo stanovilo první čas, který bude rozhodující pro další nákladní vozy. Asi 38,93 nás zatím první čas pro nákladní vozy. Díky, Hondu. Co? On je blázen. 60. Na startu, zelená žabička ve znaku Mercedes.